Peťan, běhej dneska, jo? To mají s premiérou. S videopremiérou dneska. Jasné. Zbývá internet, že tady bude. Chceš potom Indru podívat na fotky? Tak ten dole, ten play. Toto. Toto. Když zmačuje honem tady ten jemně, tak se ti to přepne do režimu ze toho. Tady ten, jo? No, moje focení. Tím zase to je kdyby. A, to jsem, to jsem. Taká momentka to nějak. No, jenom foť. Já si pak fotky vyberu, které budou dobré. Zkus mi tam potom udělat pár fotek brankáře v zákroku, jak bude mít. Pár fotek, víš? No, našeho, samozřejmě. Aspoň když se spleteš, tak je to jedno, koho fotíš pod tím pádem. No, Krabo už bude naštvaný. Se minule díval na fotky, co jsi fotil, tak některé byly podařené, velice podařené, pěkné. Fakt, se mi líbily. Jsou i na webu.
Chyba. Počkej, ti tam dám jiný režim. A když to budeš držet, jo, to tam máš. Když to budeš držet to tlačítko, tak udělat co. Jo, tak jo, že ti to udělá. A to potom si vybereš tu nejlepší z těch, z té momentky, víš? Pěkně. Hahaha. Ale když jsem parametr, já jsem se dneska na to díval, on tam o půl čase pouštěli pičo, prostě jako oficiálně jako dymu. A nás všichni porazíme a soupeři vezmou nohy na ramena. Jo, a potom jednou vyhrávali a zvali je čopalo, jestli kdo neskáče na ničem. Ale to jako dobrý, vole. Myslím si, že v oficiálním sloganu je, vole, že soupeři vezmou nohy na ramena a půlka soupeři co jí nemá. To je zvedé, co? Co byla ručka, nebo co tam bylo? Kapitán, jo, ručku. Nebo kdo? To vstoupil kurz na 3,2, ale... Stojíš do toho hráče, Bohouši. Hoši. Jo! Offside system. Naštěstí pro domácí offside. Pískej to! Tomino! Hoš! Co? Všechno je slyšet, Roši, co tady se bavíte. Ale jo, zanadávejte si. Klidně si zanadávejte. Na YouTube. Na stránkách pak bude odkaz. To je kotel hosti? Kotel hosti tamto? Kotel hosti. Vyfoď mi kotel hosti. Kde máte kotel?
Ne, vyfotím, aby pak jsme věděli, kdo tu dělal ten bordel, a to můžeme dát důkazy, tak? Na odražený! Poté zůstane tam vlastně! Hej! Posuňte to tam! Máro Bacha? Brankář. To byla pěkná momentka, jak to chytal do koša, byť, že? Ale to jsem mu nepal, ale mám předtím, jsem mu tam jo? Už mám... Máš tam co si, jo? Fous. Hraj holka. Akorát je to tak za hráčema, no. Ale... Soupeř označil Petra Vaška jako padající holku. Jo, pěkná. Kaťas, na odražený, Kaťas! Nevím. Nějaké zpracovávání dát asi možná nevím. Vyjo! Choda. Pojď, Ťahej. Jdeš na fotbalového trenéra? Slabot. Pojď, pojď, můj máš. Kombinace, pojďte si pro balón. Výborný, Judy. Kostěl. Balón, pěkně. Kolik těho cvíkářů? Čemu bylo? Jojo! No právě vidím, že bych takové nebyli jako jo. Limo! Hej! Máme! Výborně. Smrdilo faulem, ale. Blesk o balon. Ano.
Ty myslíš, že to šlo mimo, ty vogo. Víš, co je nevýhoda? Je to také smutné, že u těch fotek to je takové... taká nevýhoda, no. To. Přitom člověk, když to vyfotí, řekne, ty super, mám go. No. Přesně, no. Kdyby tam ten děj, přesně. Na překvapení brankáře. Děláš statistiky, počet střel na branu? Co střela, to zákrok? To musíš zvukem, víš, tam dávat. Jo. Ještě! Stačí podleskový spínač do jeho rukavic a budem vědět hned počty. Pojďme, jako kombinaci pěknou. Leží! Pojď, přehoď, výborně, pojď. Voda.
To malo a vaše rozdílové. Faul. Dobře. Tak to je vejhoda. Roh. No dobře zajel, ale. Ale to nebyl faul. Já bych řekl, že to nebyl faul. Slyšel jsi protější kotel? On ono mají totiž obskočil a on se do něho opřel a chtěl zezadu, jak kdyby ho stáhne, kdyby jo, ale... Teď má bílá. To byl faul. Super šime. Dobrej, co? Se jim vůbec posrala. Vošice jak kráva, když. Samec a samička. Tak to nemůžeme ani prezentovat, to video teda. No právě. Pěkný souboj. Máš ten souboj? Mrkni se. Ten vypadal dobře zatíž. No, co tam je z toho souboje? Pěkně. Je to moc přiblížené, ono no, potom ty nohy nejsou vidět, víš? Pojďme tam! Teď brankář asi hlídej. Pojďme se na video na YouTube, kamo, rýžový
Ja tam totiž jezdím do toho ryžoviště, takže ja tam znám ty. A co se poprali? A my se tam rozhodčího toho insultovali a... A to už je staré, to je tak 6 let. Jo tak, já myslím, že to je někdo. Ne. Ale tam se poškubali lidi, tam všichni u kabin, tam se škubalo tak 20 lidí. Mlátal boju a to spadlo na rozhodčí, byla insultace hned, že? To stalo červenou. Přečti si tam ty články. Inzu, to bude pěkná fotka, no. Kluku. Dobre, kozy. Pře. Poši. Smrdělo offsidem, ale nebyl asi. To by bylo udělané lepší. Prostě, až se na to budeš dívat, kdyby jsi šel teď do středu, tak jsi šel zahat na bránu. Ale já vím, to je každý generál, když to nehraje. Čuda. Hoši, to moc nechybělo. A byl by to gol. Velké sousto. Těžký bal. No, tam byly jiné, přesně. To je tohle, jo. A to bylo totiž před hostujícím kotlem, tak se zvedl. Asi. Kasková hra tělem. Zvědavě, jak zítra my budeme hrát tělem. Ve Slavkově. Vůbec. Tak to je to, co jsem chtěl říct, že tam
To je ten coach, to je ten trenér, to je ten tělocvikář. Hej, Mik už a na ústí do ní v té platovce, bo. A spíš to bylo v Miku. Stop, ruce a jde. Pojďte tam! Pojďte! Škoda. Ale chci si rozhodl, jak jsem chtěl jít na ty, tam seděl borec v obleku, pod sebou a hlad a co bylo. Pěkně. To bylo hezké. Ten si ho odstavil. Ne, žádné krylíky to nebyly. Škoda, ale si ho odstavil, si ho hezky. To bylo čisté a profesionální. To bylo jako to klobouk. To klobouk, no. Kdyby se mu vyhl, tak spadl a ten šel sám. Takže? Kolikrát se musím podívat normálně mimo ten, kde je vůbec balon. Já to na tým displeju to není vidět, tam točím tam potom holuby a... Já se právě se na to můžu,